Matějovský. Vašíček ho zastavil. A pozor, neuvěřitelný gól. Čas 28:17, Plzeň snižuje na 4-3. To je kuriózní branka, kterou jsem ještě neviděl. No a může to být moc důležitý moment, protože vzpomeňte si na gól Jiřího Doležela 8 sekund před koncem druhé třetiny, tak jak se to odehrálo. Tady Červenka házel puk před bránu. Na Žižku, tady to uvidíme z toho pohledu. A Žižkovi se puk odráží přes hokejku do brány. Furch tohle vůbec nečekal. Je otázka, komu tuhle trefu vlastně připsat. Ne, nebyl to Žižka, Svoboda. Svoboda, ano. Ale ta nerovnost v tom ledu udělat to, že ten puk přeskočil úplně zcela jasně a Dominik Furch ani nečekal, že by ten puk mohl směřovat